kluci na terči prostříkali na nějakou sedmnáctku. Nebylo to ideální, ale teďka za dne to bude určitě lepší. A myslím si, že kluci odsud budou odjíždět na Moravskoslezský pohár. A protože obrana základná bude patřit děvčatům z Metylovic a poté lídr Moravskoslezské ligy chlapi z Sachalovského Mečka. Ale teďka za vydatného deště chlapi